jede se. Jedeme z kopečka a jede auto. Vidíte, tak málo mě zajelo tohle auto. Tak lidičky, jdeme si zajet. Co? Jdeme si zajet. Jezdíme sem, prosím. Řekněte mi, do jakého chodíte. Nejedeme okolo. Jedeme okolo, no já. Daj pane. Tady paní nás chválí, vidíte, jak je to slavný? No už nejezdíme. Za chvíli nás asi pohodí, něco posvítí. Okolo sloupu. A máme to do dveří. Jsme v Michaláči. Dali jsme si tady jídlo. Taky na táče byla. Jo. Teď se tam uklidila ještě na Půjdeme podívat na nějaké stativy, komary a tak dále. Tak taky ahoj, tak když tak zase až budeme něco vyvádět, tak vám řekneme ahoj. Čeká se na bus. A jede se do Stelna a přepětí se k tátovi. A se jede na malej výlet do Stelna. Zatím lidi už jsme dorazili do Alberta, tady máte tu. A tady jsou vozíky. No tak se uvidíme až na cestě do Stelna. Zatím čau. Lidi, už jedeme od táty, dostali jsme 91 korun a jede se. Uvidíme se, když tak na cestě, aby mě tady teď někde nezajelo auto. Tak zatím čau. Pozdrav. Čau. Tak lidi, teď nebudeme jezdit, protože jdeme na silnici. Asi za chvíli nás chytí policajti. Vidíte se? Jo, protože to není žádný chodník. A chodník je asi kilometr daleko, takže jdeme po silnici. Tak lidi, už jsme dorazili ke kostelu. Tady vám ho takhle ukážu, když půjde vidět. Je mi strašný vedro a už nemůžu, asi si půjdu sednout. Víš, tak co říkáš na náš kostel, Mal? Co? No tak tohle je asi poslední video. Tady je trtek. Tak tohle je asi poslední video. Ráda bych se s vámi rozloučila a když tak vám ještě z dneška nakonec videa dám nějaký fotky. Tak zatím. Ahoj!